Čau lidi, dneska je tu s námi Fantier. Ahoj lidi. A já jsem Míšo 12, čaute. No tak teďka vám ukážu mojich panákov a jeho a kamarádky. Pojď tam. Jdeme. A teďka vám ukážu, jak udělat takého panáka. No neukážu vám, jak to udělat, ale uděláte tak, že najprv uděláte takhle, uděláte 4 kocky, tak ale nesmíte to dávat donútra, budete pokračovat a ruky uděláte takhle. Ak budete potřebovat pomoc, napíšte mě, volám se Míšo 12, IPčka je v popisku taky. No a teďkom ještě vám ukážu nějaké dobré věci. Ukážeme jim spawn. Taká dobrá vec, jak hovadlo na oživenie. Ale nemá. Můžeš být dozorník někdy, musíš vypýtat kámoše, aby tě dal dozorníkem, protože někdy lidi se dostanou tadyhle a nikdo neví jak, kde to je. No a Tady, no a my nevíme nikdy, jak se tam dostat. Kamarád se tam raz dostal a pověděte, nech je vás tam portne a máte. no, ja som chcel povedať len, že na serveri je výhoda to, že máte do začiatku kreatívu. No, musíte dát lomitko GM. Musíte dát lomitko GM a zítra ještě budeme natáčet jak náš nový server, to je taky dobrý, můžete tam mít čili co. To můžete mít svatbu, můžete si tu najít holku alebo kluka. V Davidovom prípade kľúka, jo. Hej! Ty sprosťák. Počkej, když tě chytím zítra. No a teďka vám ukážu, jak skáču do bazéna, jo. To je taky dobrá věc. A kde seš ty vůbec? Grillujú sa. Jo, až kde. To nevím o tom. Takže teďka ještě vám ukážu můj kámoše hotel. Portníme tam. Není to hotel. No tak jdu. A je to dost pěkný, ale strecha ještě není, ale bude hotová. Kopni na mňa. A ještě jednou věc, máme trochu zlou zprávu, že lidi, Slováci si nemůžou kupovat víc. Takže nemůžete mít veľa pozemkov. Ale snažíme sa to vyriešiť. Píšeme na mňa. A zkoušíme, aby lidi dali pre Slováky, ale moc nám to nefunguje. Ale skúšame to, co už nejde to moc, ale nevím. No, toto je ta vila, je dost veľká, bývali tu veľa ľudí a zbúrali strechu, no ale nevadí. To nevadí, teďkom to nevadí. No a teďkom vám ještě ukážu, kde je ta pasť. Ja tak, počkaj, tá pás, čo sme natočili. Teďkom vám ještě ukážeme pasť. Nějakou, nevím jakou, teďka jsem zabudla. Musíme ji najít. A tohle je taky pěkný rád, tadyhle bývá admin. Jo a všelico. Potom vám ukážeme Minecraft blbosti ještě. Sem, pojď ku mně. Kde seš? Aj, čakaj, idem to pán. Jo, že keby nebolo toto, áno, tak... Jsme v keli. Jo, a ten server, Jo, teďkom si dej sheep. Dáte lomitko D a pig a můžete sheep a když si koupíte VIP a jste Čech, máte dobrý věc, můžete si dát draka, všelico. No dej si toho sheepa už. ja neviem, jak sa to píše. To je lomitko D, medzera pig. A pojď za pšenicou pak, jo. Sheep, ne? Hej. A další prase. To je podle mě člověk. Jo, to je člověk. Jo, ty sheep, pojď za mnou, jdeme. Jdi do řiti. Uhni mi. Uhni. A pozrite se, když chce ten sheep letat, tak to je největší bug na světě. To neskoušíte vůbec. Za to je taky, věci, to jsou taky bugy, to vůbec nechápete, to jsou taky lagy pak. Teď pod zemou vidíte, jak to já vidím. Jo. Teď pristaň na zem, prosím tě, jo. Som na zemi. Jo, a teďkom normálně skáč.
nejaký boj, nevá. A teďkom vám ešte ukážu past, našu past. Topni sa ku mne. Wow. Já nemám rád to a co by se čítne. Počkejte, promiňte, to som dal slot home. Promiňte, jo, tadyhle je to. Home, jo, takže teďka dám TP. Jo a ujistuju vás, že zítra bude lepší video. Jo, lebo dneska sme obunavení, nikto sa tam nechce natáčať, všetci musí ísť. No, teď si daj preč GM, jo? No a teďkom sa koukejte, jo, pozrejte. No a vidíte, to sú šípy vnútri, on tadyhle prejde a je mŕtvej. Takhle, bum, ale ja mám GM, takže ma to nemôže zabiť, jo? Ukáže tady ešte dosť šípu, jo, dosť. No, dá sa, jo, takže poho. No a teď vám ešte ukážu jednou dobrou vec. Takže to je to, že nemôže nikto na vašom pozemku stavět a ukážu vám, hej, dá sa tu používať TNT? Ne, nedá to všechno. Jo, tak to si vykopáte jámu. To je takhle, takúto výšku. Dáte tady lávu. A uděláte díru, tadyhle dáte. A pak dáte ještě tadyhle. Pak dáte TPAC. Ne, uděláte tohle. A uděláte, zahradíte to něčím, nevím čím, ale nemá. Takhle. Jedno čím. Já to udělám rychle, ale udělal jsem aj pekný dům z toho. Jo, a takhle zavolejte kámoše, napríklad, ja som zavolal tohle. Hej, panáku, prídi sem. No a kam? No, kde si? Ale kam mám dojít? Tupni sa ku mne, jo. Na burce si to ulož ako home, prosím tě, jo. Takhle uděláte nějakému pajtrlíkovu sprostému. Takhle uděláte, dáte takhle, tak, co to nejde? Hej, uhni mi! Jo, zavolejte kámoše. Dáte, počkaj. Tadyhle dáte, nechotá, nepadej ten, prosím tě, jo, na silu. Piston je prvý. Všechny musí být takhle otočený, ne takhle, jo, ups. Takhle. Takhle, jups. Půjdeš se nechat zabít. A už nemusíš, jo. Uhni mi. Prosím tě, uhni mi trošku. Děkuji. Jo, takhle. Přijdete takhle. Uděláte tak. Tak to se pozrite. No takhle uděláte. A pozrite se, kde jsou ty pistony. Tadyhle, jo. Takhle. A uděláte tohle. Necháte to takhle otevřený. A chod dovnitř, postav se tam. Jo. A dej si pryč žijema. A ona je semka, ku pistonu. A v středě musí být takhle otočený. Jo, postav se tam, jo, hned jsem tady. Jo, takže pozírajte, jak si on podkope. Jak on spadne. No, A je mrtvej. nejsem. Hej, ty jsi si nedal dole GM. Tohle on je, víte, tenhle člověk není vůbec fér, víš. To vám musím žít, jo, to nedá se, jo. Dobře, tak zítra si koukněte ještě naše video, každý den děláme nové, můžete si kouknout. Díky.